Takže pěkná chaska. V tomto zimném období. Trošku. Taký pohled na nás tři celkově. No, na nás třech celkově, já viděl tylko nás a malé. Jo, tak teďkom jo, ale víš se, jako by se to chtělo, když malé je trošku dole. No dobrá. Extra nadhled. Opa. Jak profesionál. No. Takže procházka naší krásnou, čistou, no, špinavou Karvinou. Čau, čau. Dcerka nás vzala ven, ať nás vyvenčí pořádně. Nie po noční. Manželku ne po noční. Takže trošku promrznout, zmrznout. Jdem do domu. Teplá herbatka. No, to by šla na teplá herbačka s rumem. Do práce jdeš. Bohužel bez rumu. Dobré na víkendu. Na víkendu si zahraju na Pirata. Tak Pirati klasali rum, ne? Jo. Bude kapitán Jack Sparrow. Kde jdeme, Eliško? A jdeme, Juňa. Tam, prosto? Rovně? To jdeme. A jdeme rovně. No. Děláme za nás. No taky se trošku usměj, podívej se na nás. Dobrý, ne? Dobrý šlo. No. Je strašně zimno. Je, no. Ale vyglądało, že bude teplej. No. To možná vypadalo, ale zima je furt zima, 3 stupně není zrovna nějak extrémní moc. No nie, ale jak to nie ma jakieś też ekstremalnie zimno. No to ne, Z no. tych 3 stopni teraz to będziesz cały czas na plusie. Je to taky trošku lepší, ale lepší to bude, až bude fakt na stupňů. Ja już to wrosnę. Podíváme se, jak to tady vypadá před náma. Co to? Mi to točit. Nejde. No nie możesz tego. Ty to nemůžu točit, hej, já se chci podívat dopředu, ne? Ty nie masz ten telefon. No tak, bohužel, no, nemám iPhone a mám jenom Honora, no. Idziemy tam. Tak jdeme tady vlevo. Eliszko, mówiłam ci, chowaj te rączki pod kocyk. No. Słyszysz? Chowaj te łapki. Chowaj. Tam, Eli? Ja już z tego się zwiększam. No tady jo, tady málo kdo chodí, takže tady se ani moc koupá. Já si chci počítat. Za chvilku bude jdeš kopat. Rychle jojdo. Už to skoro bylo. No, já jsem rád, že to vidíme. Tady to bylo hrozné, ty schody. Špinavé, smrad. Z tej strony tak, ale z tamtej strony to nie jest. Nevím, no. To se to nevím, jsem rád. Jsem rád za to, že bydlíme tam, kde bydlíme. To ja też, A ale ja mi się tam. na przykład to podobałoby. Mně ne, to jsou kuří nožky. Podívej, to vypadá fakt jako nějaká ty nohy od kučáka. To jsem jenom měl z automat, tak oni říkali, Já mám nějaký American Child. Američtí malí rapeři. Jak do ćwiczę. To nevádí. Wrzucimy na ten? Na Facebooka. No tak Od Klarka Waleczka. Valecka. Tak to potem rzucimy na tego. Já bych to spíš tady dal to na to. Já jsem. Ja to powiesz. No, pověz to tu a vyfoť to. A i s tou adresou a dej to potom na Facebooka, víš, že jsem nalezli klíče. Děláme dobrý skutek. Nalezli se klíče, vysíme, fotíme adresu, ať se ví, kde to je. No, vyšli tu adresu, ať to tam jde vidět. A to jde na tu Karvinu. A to w domu, nie?
No, jak w domu to w domu działamy. Wiesz, do tej pory może ktoś te klucze weźmie. No. Zapauzował system, no właśnie ja to damy na tym menopce, że? Ja mam zdjęcie. Mhm. Dobra. Dobra, to molimy. Ej, ale normalnie mnie boli ruka, co ficzycie? Utrzymasz też szpadę. Ja tu mam tak od życia. Ja nie wiem. My musimy kupić, wiesz, takie coś, co mają ten taki statyw. Ja ten GoPro. No. Takie fajne, no. One to nie inte skadali, to ty šťastný, že můj moje heblo telefon, to jako fakt. Není to nic lehkého. Blem, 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 blem. Patrz, piesek. Tam Taki pejsanek, mały, no? fajny. Ej, Jirka miał takiego. Co? Jirka miał takiego. Ja, ja. Podobny do... Czekaj. Loki i... Zapomniałam. Haran. To jaki haran mali. Zapomniałam. Taki nemoc fajný pejsanek. Fajnie. Ale ten nebyl. Fajnie. Ten nebyl moc příjemný. On byl taky hodně agresivní. Ani ne. Ale jo.